stavičku, křídilka, motýlka. A tak jdeme spolu. Nedokážeš, co jsem dokám. Ajde. Rychlej. A už to nejde. Dobře, holubu se vrací. Psychiatrici, ano, kouzelná čtyřka. To byly časy Liboros, Šenčil, Hajde, Monča, na gauči, tleskali, jásali. Tak, já už tady mám jenom to paletos a nějaký drboští, vezmu okvrtačku, je tam tady mi fanoušek, mají ještě přijít další. Jo, tak ještě to tady není úplně na jeden zátah. Takže to ještě párkrát se půjde, třikrát třeba nebo tak. No a teď nevím se přesně na co to chce, ale šos okvrtačku. Zatím teda jdeme střechu jenom řebíkami, možná tam se dají desky, všechno uvidíme, já si ještě dobím phone, buď chytrý a sleduj dál, pim. Já jsem trošku zdržel, mluvil jsem s Lundgrenem. No nevím, kde se ješ furt. S Lundgrenem jsem teď mluvil, s Lundgrenem, a říkal mi, že musí udělat první krok, aby nešel do herny. Měl peníze, Lundgren opět prohrál všechny peníze, je tady hrozný chlad, on nepije, ten vzadu. On ani nepije. Ty byl za náma, on nepije, ale on prostě všechno prohraje. Byla tam samozřejmě Maruška. Lundgren nepije vůbec? Ne, ne, ne. A on říkal, já jsem nemocný. A já nemůžu dělat první krok. On tam bude 12 000 kámo. A je tady. Víš to? Smoula. No. On nepije. A všechny peníze prohraje. On si ale ne... Ono ho to takhle tady úplně zcucává, jak meteorit v tom, jak do létající Čestmír. Chápeš si, že on si nemůže říct prostě ne. On je čistý a chodí na papír. Bere velký peníze, on to všechno ten den prohraje. Chápeš to? Všechno. Všechno. Tak, všichni děláme, hajde. Nemáš čas? Nemáme nic. Tak, co jdeme dělat? Nemáme nic. Poslední prkno, střecha a jdeme dělat zadek. Z těch desek to uděláme teda? Z těch širokých? Jak jsem si myslel, ty dvoumetrový? Máme dvě? No. Můžete dělat i s prkem, prk je dost, pojedeme s prkem, možná i boky můžeme. Vlastně. Může to být prk nějak celý, klidně to může být s prkem. Jo. Dobrý, další materiál to my upotřebíme na další barák. Já mám poslední prkno, takže... Jo? Já jsem ukresal docela dlouho. Co, boty? Tam je bydlí, Lundgren. Lundgren, znáš ho? Ne. Tam je bydlí. Neznám. Jak tady byl, takový ty svítivý bundě. Jo, to jsem viděl. On nepije, čistý, normální, ale všechny peníze ten den prohraje v automatech. Bere třeba 12. Nemůže si pomoct, říkal. Nemůže si pomoct. A co nejde na očení? On říkal, že kurva nemůže, že chce udělat první krok, ale vždycky ho to vtáhne do herny. Ale hrozný chlad už. Každý měsíc bere důchod a každý měsíc to ten den prohraje. Chápeš to? A pak tady chlapuje tady v té píčovině. Tohle jo? No. Já jsem ze začátku, když jsem přišel poprvé, no. Tak jsem si myslel, že to je jen halda borda. No, tam vlaze po kolenou, no. Takže lidi, to je prostě... Je to další závislost. Prostě já jsem tím kecal, je normální. Kecal jsem v pohodě. Ale bohužel je v tady té kravině, protože si nemůže pomoct a musí hrát automaty. Vidíš to? Jako Maruška, samozřejmě Maruška tam taky byla. A my se potkávají. Takže vím, že on tam leze po čtyřech, já tam ani nelezu dovnitř. Leze tam. Jo, on tam asi v muzičku, tyhle puštěnou ještě muzičku, momentos. Tak proto jsem si dovolil mu tam hrábnout, protože tady měl takový rádiečko. Já jsem mu vypnul, ale už když to prostě můžeme jenom nahlídnout. Vidíš to? Tady prostě v tom chrápe. Takže on má asi jenom prostředek, nevím, jestli to vidíte. Asi ho nějak. Jenom prostředek má takhle. Jo. A to všechno okolo vlastně je jenom hromada. To si nepochopíš, kámo. On teda chodí tudy, nechce ani chodit kolem Liborosečka. Takže prostě, bohužel. Absolutně normální člověk, čistý, hlavě to má v pořádku, ale bohužel je prostě chycenej. Jinak to vypadá fakt krásně. Zde mě tady je největší Karlovy house. Tak, je to krásně, skládej básně a my jdeme na zadní část. Karlovejho hauzu. To tady. Střecha je full version. Já se vezmu druhou kamerou. Ty jo. To bude baráček. Jako ptáček. Jako kundu.
Carlos, jede ty vole. Prcačka, tak to minimálně. Každopádně, sklon je A1 jezdiček. To nebudeš, promiň. Já nebudu. Že pak leda potom, že bych pak v rychlosti zaskočil, když bys nemohl. Ty bys třeba už nemohl fyzicky, že bych já zaskočil, ne? No, je to jedno. Perfektně, děkuji. A nebo Aleš by zaskočil, on to jako je, ne? Já mám moc čas, víš co? No nemá. To je prdel tady, ne? Hele, dobrý, pojď se podívat. Jinak tady ani kolik je hodin. Já taky ne. Kolik může být hodin? Tak jedna hodina? Jedna hodina může být? Tak další fanouškové zhruba za hoďku přijedou, no. Ty, on je to tam? A už vlastně pojedeš takhle. Ty jo, Aleši. No to jo. Jsi dobrý, ty jsi to vymyslel, ne? Takže jenom oceňuju, ale jako je to krásný. Ne, je to dobrý, protože děláme se to. Takže pojedeme teď s prknama, všechno prknama. Proto jsme na rovině teďka. Proto jsem to celou dobu jsem ti říkal, ty jsi to nechápal. No tak ne, uděláme nejdřív bok a potom střechu až. Teď jeden bok. Uděláme boky a pak střechu, je? No střecha je hotová. Ale lepenku pak. Jo, to potom. Lepen nějaký tam jsou, sandoka ne? Já potřebuju líst, no. Potřebuju líst položku. No. A víš samozřejmě, že se bojím. Tak to uděláme stranu, takže když to pojedeme. Uděláme strany a... Už tam nic není, víš, přivězu asi. Už tam je všechno, víš, vybraný. Všechno to je, ne? No, myslím, že jo. Už tam asi je všechno, on tam ještě že ládíček, už tam je všechno. No, takže s toho musíme postavit další barák. Každopádně, Mároš, tady máme další materiál na další barák. Vidím. Takže my to asi pak přikrejeme. Jo, to bude nejlepší. Já mám plachtu, víš? Tady v autě. Jo. Všechno to přikrejeme a z toho se zase může postavit, ne teda ze všeho. Tam ty desky jsou dobrý, ty jsou dobrý. Uvidíme, tady jsou taky další desky. Prkna sbírou. Kde bys opak chtěl ten baráček? No jedno, ono já se nejspíš teď snažím prostě stále zhánět tu práci. No tak kdybychom, tak abychom věděli o tom, já vím jsem o tom. Jako slyšel od jednýho známýho, no. Že Berserk nabírá, no. Jako na SBS. No. Takže bych to zkusil taky tam zajímat. Jo, tak já si můžu poptat. Každopádně ty si na naší reality show budeš jakoby, tyž tak jakoby herec docházet. Jakože tak externí. No, externí, přesně. No. Ty jsi mi pomohl, za to jsem ti jako... Nemáš zač, strašně vděčný. Můžeš si s Workem taky píchnout. A prostě hovorím, já se snažím, teraz jsem, jak jsem byl včera na té brigádě, jako tomu panovi no. To dřevo štípat. Tak dal mi nějaký ty koruny, no. Dal mi najíst, jo, tak no. Já jsem si tam podložil bokem, ne i pro Aničku, aby měla taky. Hodný. No prostě tak nejsem svině, že to s ním sám, když jsme dva, ne? To jo, no. Tak jsem to dal bokem, nějaká koruna, tak já jsem si dobil teď akurát ten kredit na telefon, no. Víš, aby jich mohl telefonovat, nebo si zapnout data, podívat se na nějakou no. Sice z internetu. Platíček. A tak. Zároveň jsem se ho i poptal, jestli si můžu u něho nabít telefon, ne, abych měl baterii. Jo, to abych taky dobil, Tak se to nabilo, takže jsem úplně rád. A to můžeme pochovat. Hlavně kvůli tomu, keď se něco stane, aby som bol stále vlastně mobilný, že prostě jako stále, hocičo, zachránka, hocičo, keď treba telefonovat, radšej dvihnem ten telefon. Jasné, cokoliv, když něco já by se dělal, tak jsem tady hned. A zároveň říkám, jako mám tam hry, ale teď to nehraju, radšej tu baterku chci udržovat. To ani však dobiju, já tady mám i powerbanku. Tak, my ještě pokazáme vovorku a ty se udělá, spím. Jedno víno? Kde? No já nevím, kam to jdeš. A když jsem ti dal před hodinou 500 korun, to nevíš? To vím. A co jsi nekoupil? No, já mám dvě flašky. A co jsi koupil za těch 500? No, my jsme byli na obědě. Ještě zádělu. A už nemáš ani korunu? Ne. Ty jsi dvě trafu? Slábo, já ti neporobuji žádný, kdo ti kupovat. Ne, dobrý. Tak chceš další 500? Ale já už kámu nevím. Ne, víš co, Karlosku, já ti dám všichni peníze. Karlosku, já ti dám všichni peníze. A utrať to za jeden den. Teď jsi 500, ty vole, oni chce, abych mu koupil víno. Prej v obědy, vole, a dvě vína. No, protože my jsme byli na obědě. Kolik jsi tam oběd? My jsme si dávali kreniky se špenátem. Kolik to stalo, no? 150 korun dvě. Jo, ale to vychází. Dvě, tři jídla? No, a... Za 300? No. A 200 jsi koupil co? Za 200 jsem koupil ještě víno. A kolik? Vína je tady. No, 6. Dvě. 6 jsi koupil, ne? Tak no. Karlosku, tak máš všechno. Jo, dámy. Jo, dobrý, musím se dobrý. Dohodnout, já ti dám všichni peníze a běž si po své činnosti. Ne, počkej, mě... klid. Ne, dobrý, ale Karlosku, dobrý, no. Karlosku, víš o tom, že jste mě tobě barák? Víš o tom? Já vím. Nemůžeš tě otravovat, aby ty člověk chtěl koupit víno do krámu, když tam byl. Já potřebuji tady Aleši. Nemůžeš tě teď otravovat, Karlosku. Já ti stavím barák. Já ti rozumím. Jo, tak jsem rád.
Neber to vezdy, ale nemůžeš. Teď jsem ti dal 500, abych si ho... Já jsem kupoval ještě tabák plus, promiň. Jo, no jo, tak si řekni, já ti dám všechny peníze a běž si po své činnosti. Máš víno, počkej. Mě s tím, Karolsku, nemůžeš zatěžovat, když víno, stavím barák, stavím materiál, abych ti šel koupit ještě jedno víno. Chceš dát peníze? A ty tam máš 6 vín. Jo. Kde? Ve stanu. Nemá. Jo. Tak se můžel podívat, počkej. Nám chrápe ten. Nebo tam. Karolsku, promysli si to, když tak dělám všechny peníze, utratě za den a pak si víš po své činnosti. Já na to, Karolsku, nemám nervy. Tady máš víno. Já to nemám nervy, Karolsku. Já vím, že jsi trošku pomalejší, ale já to nemám nervy. Karolsku, máš tady plnou tašku vína. Máš tady plnou tašku. Dobrý, tak já to neviděl. Jo, dobrý. Máš plnou tašku vína, stačíš to, jo? Jo, stačí taky, jo. Já jdu pro telefon, jo? Povolám to. Ty vole, už... No? Ale si kup tu kartu, jak říkal. Jo, dneska ne, Karlovsku, zítra, stačí to. Perfektní. Jo, půlku ti dám, já tam mám taky svoji vodu, ty vole. Dám ti, co tam mám, a zbytek potřebuji taky chlastát. Už mě, vole, já vím. Netrápí ten Karlosek tou píčovinou, vole. Ten je úplně, vole, v jiné dimenzi. Tak, ládiček, perfektní, bude to vlastně poslední svárka. To už asi všechno, viď? Ještě tam je... Jo? O, to je poslední fůra. Tak já ještě vezmu, perfektní. Karlos po mě chtěl další, abych mu šel koupit jedno víno a on tam má v kočárku 6 vín. To je špatný. No, to je špatný. 500 a ještě chce... Dej mu prosím tě jako... je to nemožný, ty vole. Tak lidé, sleduj to dál, protože už začínám být trošku prchlivej, když vidím, že Karlosek je... Teď jsem tady vychutnal peníze. Ten den, co by vyšel z pošty, nemá ani korunu a teď by šel na papír. Pím. Je to krásně, ta paleta se bohužel nikam nehodí. Karlosku, papej, dobré chutnání. Střecha je už, co? Máš lát, jo? Ty taky žereš, že jsi měl oběd před chvílej. Sandokane, ty spíš? Jseš tam? Jseš tady? Sandokane, já si šel pro dřevo. Takže mu dám tady vodu, jinak tady má fakt uklizíno, teplíčko. Tohle, když vlastně postavíš, takový baráček, a někdo se k tomu takhle chová, tak to máš radost, kámo. Obrovskou. Jo, ještě vlastně pizzu. Jo, ale pizzu mu. Sanoka tady není, on čel na dřevo. Sanoka tam není, nevíte, kam šel Sanoka? Nevím, on čel na dřevo. Na dřevo? To si pak vlastně můžeš vzít tady, to si můžeš vzít na zátop, tohleto. Tohleto nepotřebujeme. To je vlastně jenom Jan Železný oštěpař. Víš, že to byl Jan Železný? No. Tam bude to oslovené. Tady ne. Tady ne. Jan Železný, sportovec. Olympijský vítěz. Jaký dělal sport? Házel šipky. Ano, házal šipky. A šipky. Dlouhý. A ty jsi vydal. Nicméně máme tady domluveno, takže zřejmě bude nějaký work, práce, to jsem rád. Zřejmě udělám asi kadeřnický den, voholíme stendlička do kompletu. Ty teda jsi voholej, tebe ne. Jak jsi to pojmenoval? Ten? Co? Stendlička? No ale ne. Co? Sebe ne, jako kadeřníka. Berhan. Ty jde to krásně. Jo, jde ti to, jde ti to, tyjo. Motorovku asi. Jako stojíš, jako, motorovku. To je zajímavý, ne? Když se pak nějaký, kdyby byla potřeba v práci, tak nějaký cvaknu, ať to máš dohola. No, jde to krásně. Je to krásně, víš? Je to krásně? No, to se tak řízne tady, no. To řídím sám teď. To já to řídíš, takže stavím vedoucí. Když chodím jako se zeptat na práci, tak... Jo, to můžu ukázat, no jo. Manažer. Perfektní. Půjdeme potom a udělám max, aby to prostě dopadlo. Vypadáš fakt perfektně. Jenom to? Jde to krásně, viď? Dobrý. Všichni makaj. A já teď si dávám trošičku volno a rozkop jsem panáky. Ale nerozbil jsem je. Tady si jen dal panáčka do zobáčku. Tak a zde mi za chvilku přijde fanouškové. Takže buď chytrý. A sleduj klasicky. Co? Holky nějaký. No, uvidíme. Ty se udělal, spím. Děláme, teď vlastně děláme ještě tady ty dírky. Zebíčkama, ať tady nejsou tady ty díry, ty nás. Sanuka byl na dřevu. Sanuka ne! Za prvé mám pro tebe tam vodu, jsem ti tam dal. A za druhý, prosím tě, tohleto klidně. Klíďo a píďo si spal, tohleto. Tohleto nepotřebujeme k ničemu.
potřebuješ? Ne, to si vem, to si spal, jo, všechno. Tady ty jsi jenom spal. Kde mám vodu? Jenom jednu flašku jsem tě dal dovnitř, víc jsem neměl. Ale já tady mám flašky prázdný. To ti vezmu až zítra to přivezu. Jednu vodu tam máš, jednu jsem ti tam dal, no. Jo. To ti přivezu zítra. Vidíte, jsem nebo na dřevu, perfektní. Prostě všechno vem ty, jo. Jsem byl na bajdě, no. Jo, ještě zbyl? Na dřevo, no. Ty, ty jedeš pecky. A my jedeme klasicky dál. Rezervu. Rezervu. Je to krásné. Čuk. Druhé. Jedeme pecky. Repráče funguje, budeš si hrát. Budeš si hrát. Všichni tady makáme. Všichni, ale. Všichni jedeme. Všichni. A to je super. To je super, tak to má být. Tak je to správné. Ale... Akorát Karlosek trošku znamen, ale všichni makáme. Karlosek zase oddělal od 8 rána. No. A jo, nosil. Těžký desky. Ty jo, to spálím, to chválím. Takže klobuk dole, fakt než si odpočnete. Všechno tady máme, takže to zřejmě budeme, to si to použijeme, ale lepší mít materiál, než ho mít nemít. A mě nedávat. No, kouříte nemůže Anička, takže rozdávám cigarety. Anička, nemůžeš kouřit těhotná? Jo, já si dám jméno občas. Občas. Co? Chceš si ho? Chci zapálit? Jo, tady rozdávám, kdo si dá, víš, maká. Jsem si cígo, jsem si cígo. Jsem co, takhle jsem co, ne? Jo? No tady, to si vem, za jedno ucho, za druhý ucho. Jo, jste ještě cígo, jste jedno cígo? Počkat, ty si... Zapal si, zapal si. Kdo jste cígo ještě? Ne. Jsi za jedno ucho, za druhý ucho. Ty si se řek. Já nevím co, co myslíš? Co ty paráky tady? Alešku. No, co jsem řekl, já nevím. Povídej. Jestli ona není těhotná. Že? S tebou. Jo. Že? Seš, ne? Jo. No. Tak já nevím, jednu asi můžeš, ne? Cigaretu? Jo, tak víme o tom. Tak já ti dám. Ne, ještě taky dám, to ještě taky dám. Ale chodě. Ale víš, jako, já vím, že jako by se to asi z ničeho nic, to je jakoby na prd, jakože úplně, víš, ale úplně, z nuly. Kolik jsi kouřila předtím cigaret? Synko, synu. Kolik? No. Denně? Dělám, nekecej mi do toho, já nemám rád věc, mě no, on půjde. Tři kabičky denně? No, tak jako, pápu. Synu. 50 cigaret? Co je třeba nějaký, těm 400 kg cigaret denně? Alešos, Anička, dvě a půl krabičky až tři denně. Cože? Cigaret. To nedá ani Aleš, ty vole. Ty vole. Já za to nemůžu. No jo, hele, asi fanouškové mají mikinu psychologickou, takže momentos. Takzvaného zamaskovaný kompárs. Jardos, a teď, co se tady bude posílat? Hala. Ty jo, ale můžeme to ocenit, že to má fakt uklízíno čisto, je to tak? Uklízíno čisto. Co? Že tady máš uklízíno čisto, my to oceňujeme. Já mám. Uklízíno čisto. A dokonce ještě chtěl udělat hostům káves. Takže jo, to se oceňuje. No. A to se udělá. Spím. Dos. Prosím tě, tvůj kamarád Míra, jo, ty spíš. Je to, ne, je u Albertu. Tvůj kamarád je u Albertu, no on tam spí ten druhej. Tvůj kamarád je u Albertu, Míra. Míra je u Albertu, jo? Míra je u Albertu. Abys to věděl. Dobrý. To je jen fanouškové. Jo? Tak. Jo? Tak asi já nevím, jestli se to staví, to je jich to. Tak, my jdeme ještě pro Vajnos. Máme tady Unoru a tady Quattro Vajnosu, takže zřejmě asi jedno libr si čeká, pokud teda to bude pít a zbytek necháme na fanouška. Pim. Čene žerány, máme tady pro tady brigádu. Poslední prtínka. Kde chodíš? Neviděl jsi toho šmejda Míru? To pro vás nikdy neviděl jsi někde? Kde zase fláka? Napadnul toho Slováka i tu Aničku. Podal na něj trestní oznámení. To je ten fanoušek. Ale on má jenom Vajnos. Ty chceš Vajnos? Jo. Piješ Vajnos? Tak vidíš, jednou můžeš dát tady to. Trestní oznámení za napadení. Až tam je ten Kuba, ten druhý šmejt, ten to taky praští od toho Slováka, je u Liborosa. Jo. Jo, takže to budou mít takzvaný sukuletu. Takže jenom stopping, ping. Tak máme tady fanouška, který teda by chtěl Vajnos, ale nevím, jestli ho budeš pít. Já toto. Pěchno. Tohle je taky. Jo. Tak je celý. Pěkno piju, bílé víno miluju. No? Dobroš, takže pak ještě dáš to někomu. Tak se zavři, máš tady krásné teplíčko. Fanoušku, nemáš tam cigaretu, prosím tě. Že jsi zvolil ten neušetřil z důchodu na cigarety. Jo.
Máš ho u Albertu, směje se ten chcípák. Každopádně najprve trestně oznámení i tady na tvýho kolegu a půjdu si s ním sednout do tepláku. Na něho přijde. Půjdu do tepláku, kdyby si na ně podal ty? Já ne, tak mu taky můžeš to, no. Já vím, že ty ne. Dobroš, takže ještě dáme třeba další vajnost, kdo bude chtít. Jo, nejzač, dobře si pijím. Když všichni mají vajnost takzvaně po, hodně, takže aspoň ty dostaneš ještě vajnost. A ještě. Poslední vajnost, já nevím kdo. Děkujem, B. Dostal vajnost. Děkujem, B. Počkej. A to je B. Kdo? B. Jo, to jenom mikinu. Těhotná Anička chce víno. Nechce. Chcete jenom víno? Víno? Kdo? Chodně, já si vemu. Co? Jo, tak když tak to můžeš. Ten maká, co dáme vajnost jenom takhle tu? Děkujeme pěkně. No, co? Stanu ten manu, já mám malé foutě. Dobré chutnání, nakrm mimínko. Jo, kdyby to šlo nabrat. Malého Maroška. Tu. Poslední prkínko. A máme celou stěnu, střechu. A teď to zbouchám. A je to krásné. Co se to myslíte, chlapi? Je to A1. A1 penězíček. A máme tady další fanoušky. Fanouškové, kteří se jmenují. Filbros. Drakouš, zdravím. Drakouš? Drakouš. Já jsem Nikča. Perfektní, takže tady máme jako pochutilost, abyste jeli jako jenom kolem? Jen tak, kolem. Ježišmarja, co s tím? Hele, je to prosadnokana, ale... To prosto taky před chvilkou. Mám pro ně challenge. Ježišmarja. Jestli si dá tady... Chili babličku. Content. Co? Content. Jo, Sandokane! Kolik jsi to měla? Razaci? My jsme vraci. Komu dáš to vajnost? Ne. Tady Karlos, kolik jsi to? Karlos, chceš vajnost? Jo. Karlos, vraci? Přítelkyně, jo, děkuji. Tak, jakou tam máš přítelkyni? Jo, kdyby přišla. Zase jinou, jako zase tam někoho máš? Jo, Mišku, ta už taky dostala. Eliška. Ta už taky dostala. Jo. Tak ještě komu teda? Komu ještě vajnost? My už tady budeme fanouškové, víš? Sandoka dostal, Liboros taky tam má. No, tam máš takového kamarádička šmejckýho. Jak chceš, to záleží na tobě. Sandoka ne! Máme tady první challenge. Zdár, Sandoka. Vodka. Vodka chili. Já vím, já to poznám. Vodka chili. No. To znamená, že jak to teda funguje? Dáš si chili? Jestli tady čus. Popatrně ne. Jestli si tady dáš chili papričku. Jo, to je paprička? No. Když si dáš chili papričku, tak dostaneš vodku. Dostaneš vodňoura. Krásně úplnýho zamřeného. Chili paprička. Jo? Já jdu asi po ruky, že on to asi rozdrolený. Jo. Já můžu taky? Jo. No jo, no tak čo? Docela jo. Tak dostačí. Jo. Protože mi dal moc. Ne. Co to jsi nedělá? Jo. Co to jsi nedělá? Nic. Co to jsi nedělá? Nic mi to nedělá. Co to jsi nedělá? Dál, já jsem držel. Co to je za píčovinu? Tvůj. To pálí dost? No, co jo. Počkej, ještě dáme... A tak jsi vyhrál, můžeš to zapít vodkou? Jasný. Vyhrál jsi. A jde. Co to je? Já jsem si taky dal s tebou, já trpím s tebou. Aleši! Pojď si dát trošku papričky. Máš rád pálivé? Trochu jo. No, tak pochutnej si, je to vynikající. To je Mároš nový hrad. Jména už teda nevím. Říkal, že je novinář, ne? Jo, tak to bylo ve scénáři, bývalý. Tak dej to. Chceš napít vodky? Dej mu napít vodky trošku. Dej mu trošku vodky napít. Zapít. Chceš panáčka? Jo, dám si rád. Jo, dej mu to, sandukane panáčka. Če? Horíš? Horíš? Víš, chceš trošku toho ostrého? Máme tady papričky. Ne. Nechceš? Počkej, zavajnost. Liborosovi to dát? Můžeme Liborovi, no. Jdeme Liborosovi dát, zavajnost. Jestli to ocení, to jo, vůbec. Ať si taky dá. Počkej. Dáme mu, ne, trošku. Jo, určitě. Jo, on se zahraje muzičku, moment. A máme tady další vajnost pro Liborosečka, za malinkou takovou jenom... Otevřeš? To je tady perníková hloubka. Tak, jenom si dáš, já jsem si to taky dal, dáš si jenom malinko, jestli chceš vajnost, malinko takového bombónu. Pálivýho. No.
Nasypej mu. Pohud. Slibor. Nazdar. Hoď do prvního. Jo? S ním si seděl, ne? Jo, jo. S ním si seděl a s ním taky. To je bachař a s ním si seděl. Jo, a to je bachařka. Já vím. Tak, pokud nejsi trošku, já jsem se kydal. No co? Všední se musel dělat dřepy, když by kontrolovali. Tak, ochutnej, no, jde. Chceš? Trošku, ochutnej to. Pálí to moc? No ne, já jsem to taky dal. Sandokan to dal. No, to už tam moc no, není, jo. Tak si to dej. Není, není. To stačí. Co tady hraje? Kurva. Tupni si to, jo? No tak. Výhovoros. Pálí! Není to moc, ne. Je to dobrý? No je, ale pálí to moc. Co? Pálí to tak moc. Tak si hral, dejte mu Vajnos. Chceš Vajnos? Vajnos za to. Můžeš to zapít, Vajnos sem. Pálí? Já, já. Tady máš hlavně si říkal, ne? No? Je. Yeah. A se mi se protáhneš. Už jak bude ráno pálit. A já jsem taky dal. No mě si nechali na přirození. A jo, ta šulínka si nemačkej. Tak, mám to všechno? Děkujeme. Jo, jo, ještě drobáš. Chceš ještě? Jo, kdo to chce? No, já, Liboru, ne. On bral ducho teď před třema děma. Má to uschovaný u toho, u Míry, peníze. Vy jste nekuřáci, já to vím. To jsme. Tak dáme něco tady a dáme něco sem. Jo. Tak něco mu tam čvak. No? Co jsi mi to dal? Co? No, jestli si dáš papričku. To jste mi to dali. A jestli to máš na Vajnos. Tak jdeme ještě sem do konica. Dej mu to papričku. Nic to nedělá. Jo. Je tam ještě? No, já nesmí nedělá. To bych si asi našel. To si nějak pohodí. Hajde! Kde je hajde? Tak, když jim ukážeš baráček, dostaneš drobáček. Ty potřebuji říct plán. No, co tady je? Hele, počkej, co je? Jaroš, co je? Co je? Co je? Hoří papova. To řekni. No, to snědlo tady, vole, papričko. To jsi nedal, ne? Ty jsi nedal papričku. Sandokane! Můžeme se podívat k tobě do baráčku? Dostaneš drobáček. Pojďte chlapi, nebo kočan do drobáček, dostaneš drobáček. Jo. Dáš ještě papričku, palivou? Chceš ještě papričku? Já nechci. A co tady není, no? Ne, tady na Slovensku. Fakt? Bude si, no. Tady máš drobáček. Drobáček. Děkujem. Drobáček. A tady to nesmrdí? Ne, pěkný, víš, pěkný. Jo, smrdí. Čistý tady máš, čisto. Ještě tady mám ponožky, jestli chceš. Ponožky? No. On se vezme všechno. Chceš ponožky? Jo. On bere všechno. Jasný. Ale Sandokan si to váží, to baráčku. No, chválíme tě, Sandokan, chválíme tě. Výbor, no. Hele, já jsem chtěl najest a... Chceš tam papričku do toho? Chceš papričku? Do polívky, no co to máš? Nechtěl, ne, nechaj mi na pokoj. Ten? Tak, pálí to krásně. Perfektní. Pim. Tak, co bychom ještě řekli? Máte nějaký plakatos nebo něco? Už máme. Tak se mi nestará jiná auta. Fotos? Tak. Jdi poslední kovboj. Kovboj. Raz, dva, tři by jsme brali. Dva, tři. Máte tady Pavel papričku, dáš si? Ne. Nedáš, já jsem se to zase zachytal. Okay. Nechce už. Tak, my si třeba tady ještě můžeme pokecat. Chceš někoho pozdravit? Pozdravit? Zdravíme všechny krysy. Ježíš, mojda! Krysáky. Tak, hele, sledujte to, sledujte to. Jak to roste? Jak to roste? Ty tady nemáš takovou... Mám posím, že když se to říct... Jo, dej mu na. Dej mu na. Na, Carlos! A nepřežer se! Nepřežer se! Ty už tak... Ty jedeš fety taky? Ty už tak jedeš fety, Carlos, vole, jo? Neblázni, ty vole! No já kouřím trávu občas. No tak vysel se takové kraviny, ty vole! Carlos, dej si papričku! Dej si papričku! To tě protáhne. Dej mu to, až se to protáhne. No, papričku, to je lepší než volet fety. No, to je mají... Tak tě vystřelí, budeš perfektní. No, ale vlastně mnoho není, ještě to nadrobit. Dej si. Já jsem se kynul, chutná to krásně. Zdravím. Mě ještě jdou soples. A je to lepší jak tráva, vidíš to? A nemusíš takhle pít čoviny, vole. To nevadí, já mám rád ostrý. Když já mám taky. Už tam není, no. A už je pálí huba. Pálí tě? Nekecej. Ty vole. Já musím kapit, vole. Já musím kapit, vole. To mě pálí ještě, jak ty, rty, furt.
To jsou malý zikalovsku, to dáš. Já to dám, že jo. A máš to místo fetu. Je to tak? Je to tak. Ser na fety. Tak, my si pohoříme, dáme se peníze udělat. Spím? Po mně chtěl, abych udělal nákup, takže já mu dám asi 500, protože... Palí tě to, Karlovsku? Co to je? Co to dělá? No, až se půjdu promiň, víš, a pak na záchod. Tak ti bude pálit všechno. Budeme pálit i prděl. No tak to jsou malé věci. Pálí to ještě? Ne, už dobře. A proč mě jen furt? Tak, a vlastně naše vanoviško je to moje prostě čirovost. To je vynikající. A my stavíme dál s tím. Chci jsme dělat si, to znamená, že ještě chvilinku, já půjdu pro plachtu, tady to přikryju, radši. Škoda, ne? Aby to zmoklo. Jo, nebyla škoda, aby to zmoklo. Tak já to ještě vezmu plachtos. To je pohoda tady, viď? To je pohoda. A ono, jestli tam je hodně, jak oni si to tady jichají. Tak já jdu pro plachtu, ještě budete? Ještě já budete? Si dám. Taky? Asi budem. Jdu taky? Zdále, jdete do kina na růžového pantera, další pokračování. No, je to... Kozma. Jo, Kozmič. No? Jo, ty tam budem pokračovat, no. A já ještě přijdu. Já dokrát pro plachtu a vyprovodím fanoušky. Tak, perfektní. Čau, Liboros. Děláš Liborosovi? Čau, Liboros. Liboros. Loučí se fanouškové s sebou. Chceš papričku, čili papričku? Nechci. Proč? Nechci to ani vidět. Jsi z toho pokakal? Až ráno, to bude pálit. Jo, minimálně. To bude. Tak, já fanouškové už někoho pozdravit nechtěj, takže já jen vyprovodím. No a ty sleduj ještě do vás. Pim. Tak, Liborosové. Ještě jsem pokrcel. Fanouškama. Fanouškama. Děkuju. Nemůžu ani mluvit. Zakázaj, čili papry. Čiky. A to fakt je vynikající výživna. My jsme zase tady plachtu. Přikryjeme to, máme za chvilku 3 hodiny, takže to asi ukončíme, protože musím také za mýma malinkýma holčičkama ještě koupit little do zubáčku papání. Pím. 3 hodiny, máme toho hodně. Plný zuby. Strana, střecha, začínáme další střechu, nebo stranu. Prosím tě, kdyby přijde fanouškové, tak si pamatujte jejich jména, já už teď prostě jich nebudu. Aleši, prosím tě. A ten jak šel s náma se jmenuje? Ty, to už ani nevím, psychopat. No, já už nevím. Ty jo, nevím. Psychopat. Jak měl mikinu? Ne, kilo, jestli máš aspoň. Psychopat. Kilo? Karlosku, já ti dám všechno, co chceš. Nechci, já jenom stopku. Abych jel na zítra na limonádu. Já zítra přijedu. Tak kup. Kámo, máš tady vole limonády asi 10. Nebo kde to máš? To tam to není moje. Ty jsi tady další limonáda, čí to je? To je naše. Hej. To je moja. Karlosku, přijdu ráno, stačí ti to? Kolik? Nevím, Karlosku. Až se vyspím. Jo, dobrý. Jo, vydrž to nějak. Nebo ti dám všechny prachy, kámo, a půjdeme... Chceš dáš všechny prachy? Mě nemůžeš, Karlosku, každý den zatěžovat píčovinama. Já ti stavím barák. Dobrý, tak to nech bejt. Vole. Přijdou fanouškové, dají vám víno, Karlosku. Jdeme do hajzlu. Jdeme. Víš, Karlosku, je potřeba trošku... Ty jsi viděl, co jsme ti postavili? Jo, viděl. Neviděl. Aleši. No? Ale vy jste dva dohodnuty, kdyby něco. Jo. Volej o půlnoci, klidně. Dáme ještě foto z takhle večer? Jo. Ne, počkej, ještě za chvilku, jo? Vydrž minutu. Jo, Sandoka ne? Není tam, nevím kde. Vezám, vole, je prdl někde. Tak počkej, já dám stopping. Ty to ještě budeš, nebudeš pryč? Já to ještě tak chvilku budu a pak asi půjdu zpátky. Jo. Dobroš. Dobroš. Dej fanouškové, tak řekni, že jsme prostě odešli. Jo. Pak to chceš nebo nechceš? Mám po tebe, nutrition choky. Máš? Dej, chlapče, kdo chceš to pak dodat. Tak, zítra, jo? Kdyby něco máme, jsme dohodnutí. Volej kdykoliv, jo? Díky, je bingo. Čus, chlape, čus, no. Jo, jdeme, pojď. Pojď. Pozdravuj rodinu, Aleši. Jo, dík. Budu pozdravit rodinu, já za rodinou, mládeži. Jsme bratři, výhledově, čus. Jeden sandokan, já jsem chtěl dát tam ty ještě jsou kocky. Co to je to naše prkna? A jo, do prdele. Kdo to bere naše prkna, ty vole? A kdo jako? Ty vole, jestli mi budete brát prkna, vole, tak to mě nasadete. Dobrý klid. To jsou prkna na barák, vole. Ne,
Já nejdu tam vzát, tady jsou prkná, jdu to vzát, ty prkná! Ty vole, moment hostu, jestli neber, jo? Jestli neber, to je žádný prkná, je to na barák! Nebo pak budu brát z vašeho baráku na topení! Vole, ještě mi budou vysírat, vole! Dneska tam by, vole, jo, a kdo to tam šel? Kdo to tam brát, ty prkná? Nevím. Tam ten je zalezlej, ten štípák, vole? Tak já nevím, kdo to tam šel brát, ty prkná! Ale samozřejmě byl tak, to bychom tomu řekli, my makáme jako šrouby. Trošku mě Karol se přestává bavit, furt mě si bude potravovat, co všechno chce za limonádu. Já mu ty prachy dám asi zvědat všechny. A sedu na to. Já to nemám nervy, ty vole. My tady stavíme barák, makáme všichni. Ale dneska ty jsi dokázal jedinou věc, kterou nikdy no. Nedokázal. Všichni co? Pracovali. To no to jo, no. Ale teď jsi ještě jako naštvaný, no. Ne, tak vidím tam dřevo hnedka, vole, úplně. No, tak... Tam je ten chcípák, vole, který mlátil toho Slováka, že jo. Tam ten chcípák, ten je zase před Albertem, ten zase mi vyhrožil, že sem přijde, má ještě sekeru, no. A do toho mě bude Karosek od rána otravovat. Že chce, vole, dostal pětistovku, chce limonádu, chce tohle, táme tohle. Já si myslím, že jsem si zase ušil zbytečně, bič. Ne, myslím to dobře, hodnej, no. Ale nemám na to nervy, myslím to dobře. Zřejmě uvidím co zítra, zřejmě udám všechny prachy. Půjdu. Jako, bavíš je to? Já nevím, stavíš barák a on ti bude od rána říkat, co chce, vole? Jo, no, tak je to. Pojďme to rozumně. My tady prostě jedeme pecky, vole. Mě klid. Já bych mluvil teď s rodinou. A ještě bych teď čo, vole, zašli jeho nákupy. Hodinu do mě už jako štěží, že jdem domů, jakože prostě tady... Nevím. Jo, tak musím být ještě jako s rodinou. To já tomu rozumím. Jsme tady dneska asi 4 hodiny, opět. Jsme tady od 10 od rána, tyjo. No, 5 hodin tady seš, vole, a... No jo, já ti rozumím. Herci tě budou otrvat furt kravinama jenom. Tak, nicméně uvidíme, co zítra. Zase nebudem si to plánovat, vůbec. Prostě... Nebudem nic plánovat. Máme tam, já jsem to přikryl, to je tam lepenka, že přikrytý, ty desky, všechno je přikrytý. Vole. Aspoň vidíte, proč jsou herci na ulici, protože jsou herci. No, jasně. Je to smutný. Skoro, že jsem Sandokan, že by si vzal ty píčoviny, já už teď nemusím s ním zabývat. Tohle jsem tě dal Sandokanovi ještě, vidíš? Kdyby si to stopil. Ale už si nebudu srát, nevím, kde je. Máš nepoď, je. Já nevím, kam šel. Jestli šel. Ale, jestli šel na dřevo? A on dostal prachy od fanouška. Dostal prachy od fanouška, od fanoušků. Dostal dvě vodky, prachy. Jo, to je ještě cíga, to jsem ani nerozdal. Jediný, kdo mě dneska dostal, že bavil, byl ten Stanleyček. Ten nebyl dobrý, akorát furt dal, ruce to tam nemá, ty vole. Stanleyček, 47 roku. Já jsem řekl, ale já ti nechci ublížit, prosím tě, dej tu ruku pryč, ty vole. Ne, tak jsem, a dobrý, jako takhle, jako. Zapojil. Ale on držel zuby nechci. Já jsem řekl, já to nepotřebuji. Zapojit do práce sedlíčka bylo jako a normálně, a on normálně držel furt. Říkám, dobře, už to pust. A on furt. Furt držel, tyhle. Dobře, napij, mě palí Jakuba, nevím z čeho. No, nevím, co se tam jedli ty. Děkuji, Frouško. Jo. Takže, co bychom řekli, roste to. Ale je to práce, ty. Je to práce. Takže, jo, můžeme říct. Jsou herci. Zase, teď jsem si vzpomněl. Volám Jeliko, už je doma. Já jsem ještě jako říkal, že bych se tam stavil večer, ale a to jo, už jako nemůžu ještě večer. No, tak nic. Víme o něm. Třeba pozejcí nebo pozejcí. Prostě já vím, že tam je Kačenka a že on je zpátky. Já teď nemůžu přijet domů a říct za 2 hodiny šášůce. Já už taky musím domů. Tam máš jednou Kočandu, staronovou. Takže musím domů taky. A šášůka mi řekne, kam zase jdeš ty debile? No, to přijde. Jednou hodně to přijde. Říkám, kam zajdeš ty debil? Šašulínku moje zlatá. Co jí řekneš? Šašulínku moje zlatá, no ona mě nepustí. To je brdeli. To by dá granátu na spodek a pff, asi jsi doma. Je to hotovo. A ležíš. Tak, další fanoušku jsme se nedočkali, to znamená, že pokud jsme přijeli, říkali kolem jedný druhý. Jsou 3 hodiny, čekali jsme. Vidíte, co jsme čekali? Tam to vlastně by přišli fanouškové, kteří přišli jakoby sami. Kali. Takže zítra opět. Vidíme. Co je za prkna? Nech toho, tyjo. Jsme nemocný, tyjo, bys toho. Nic. Tak, takže buď chytrý a poslední další díl, který bude Mastergrodní a jedna pěvzdíček. A už to možná bude tak do 15% stát. Tak, veď mačka.
No, co to je? Voilà. Ano, Mončo, ještě tady bude rychlý závěr, protože ty fanouškové, kteří mě psali, teď tady šli, jsou dva, mají, já jim si všechno, Demijon, Vajnosy. To jsou ty, kteří měli přijet v jednu? No, jednu ve dvě, protože to mají 180 km, asi jeli vlakem nebo něco, takže se spozdili. To znamená, myslím, že otočíme a ještě to s těma rychlosti dotočíme. Ty no, děkuji. Maňko spoždění, ještě jsme se viděli, Kozel. Pozdravím fanoušky. Jméno? Kuba. Kubajs? Vlasta. Vlastus, perfektní. Takže, to bylo dobré, jsme se vrátili, ne? Jo, teď jsme se vrátili. A to máte velké štěstí. Pro tu, pro NG. Ježiš, moro, děkuji. To máte, chlapce, co blázni. Formí. Hele, ještě. Děkuji, fanouškové, to. Tady máš ty. Co to si jednoduchka dám? Tam paráda, zvolá. Paráda. Jo, my jsme tady o deseti dneska, kámo. No, já se tím pak Alešou. Ne, nebouvej se. Vůbec. Já jsem nevěděl, že byla takovou dálku. Já jsem to fakt plánoval takovou dobu. A jo. Teď říkám, tyjo, no tak tenhle víkend musíme. Pro vás. Ale my tady budeme tady jenom chvilinku s váma. Půjde, jo, půjde. Jo. Je tam teda. Karlosek, je tam hrozně moc lidí, tyvo, teďkon. Jo, tak my jakoby chlastu máme dost, ale máme tady chlastu máme dost. Dvě, tady ty nejvyšený. Liboros tam je s takovým jedním švejdičkem, myslím, už to teda OK. Liboros samozřejmě přišel všechny peníze, už nemá. Nevím, to vlastně. Dal to největšímu Šmejdovi, který pak napadl tu Aničku a ještě toho Slováka. To se bude řešit v mé policii, fakt. Jo, no, tomu Mírovi plešatýmu. Mu dal desítku, už to profetovali. A Karlosek tam je? Karlosek, Míša, ten Slovák s tou kočandou, Ládíček, Sandokan, Liboros. Sandokana, toho máme taky. Míša ne, jsem říkal, vlastně tak jdeme, ne? Jdeme. Jo, to asi dám, já mám hlad. Já říkám, doufám, že tě tam uvidím. No, tak mě vidíš. A to bylo po chvilku, to byla klika. Ty jsi byl minule v Terezíně u nás. Jo, to už je kodlo. Říkám, to máme asi 20 km. No, já jsem tam doprýval, tyvo, proč nedáváš jiný kusám. No, já nevěděl, ale nevěděl bych to. On byl kávočkou, jsem pamatuju. Ne, já jsem začal ten kléž, ale. Jaký byl kléž? Jak dopad kléž? Jak dopad kléž? Brání, ale tyvo. No, na tvoje streamy jsem koukal, ale vždycky jsem si říkal. Jo. Úplně přehnaný, říkám, to je on jak se tam s kávočkou. Kávičko. Vy jste tam přijel vlakem, jo? Jo. Ty vole, tak to byla klika. Ale 188 km. Ty vole. Já jsem to plánoval díl, víš? Říkám, ty vole, chci ho prostě naživo vidět. Jo. Jako by tady, víš? Škoda, že jsem přijel dřív, no. No, jasně. Hele, pan Kořínek. Ježiši. A my jsme tady fakt dneska asi o deseti, víš? Jo. Takže... No, je mi to jasný. No. A ten Karlosův house už stavíš. Cože? Ten Karlosův house už stavíš. No, jasně. Uvidíš. Co mi můžu očkat, ty vole. Takže ty bylo, to je nice, to je nice. Já úplně si říkám, ve vlaku, říkám, hej, my tam přijdeme, on už tam určitě nebude. A to byla minuta, hele. No, když se otáčeli, tak říkáme, já viděl tvoje auto, říkám, no. A je to v prdeli, a je to v prdeli. A jsem rád, že jsi se otáčil. Ne, to bylo o 5 vteřin. A já bych se točil doleva. No, protože my jsme tady ještě bloudili, víš? Hmm? My jsme šli kolem u Jihoby, teď říkám, ty vole, tam šel podle navigace, tam mě vedla úplně někam jinam. No. Říkám, ty vole, ty jakoby. Bob klikou, říkám, ne, já půjdu podle svého instinktu a trefil jsem. Jsme ve scénáři. Jasný. Takže my si prosím, že všichni tady mají puštěný repráky, muzičky, všechno prostě na brutální nahlas. Že oni se samozřejmě bavěj no, a my makáme. Tak ty máš podle Borosa ten Nebižon, hodíš to? Jo, počkej. Jo? Vlastně ho jo? Vlastně ho má. Tak počkej, já tam zase dívám, co je muzička, moment. Tak, děkuji Liborosečku, máš tady si fanoušky. Fanoušky. A máš tady Demižon ještě. Máš tady víno. Jsi vlastně seděl v Wolfu. Jsi myslíš, že jo, 10 let, asi 8. Dej mi, že jo, chceš, bereš ho? Jo. Co? Koukám, boty ještě drží, to je paráda. Boty drží, no. Co bude to dobrý, Liboros? Co bude to víno? Jo, dá se to tvoje neměli, to t- nebo t- moje, a moje. Mám to rád tady. Jo, to změní ty značky, jo, to mění. Takhle, jo. Liboros. Ty ale pro tebe vždycky, vidíš to? Už si tam mám pro Karloska a ještě když se někdo ozvěděl. Tak zeptejte se, kde má peníze z důchodu. Kde máš penízky, Liboros? Kde? Gulomazníka. To by se říká jedna pětvězdičná bramboračka. Dobrý, tak to máš všechno, jo? Máme tady všechno, hele, Liboros, tak se děkuju moc. Není jo, zvlášť? Pohodě. Můžete se stavit, jak půjdete spát. Jo, ještě dva, můžu pokud. Můžeme kouknout? Jo. No, můžete. Jsem mi tady ještě další baráček, takže to byly fanoušky, kteří byli uvěděný ve dvě hodiny, ale vy to nestíhali. Nestíhali, byla tam minuta, že jsme se potkali. Jo, já jsem úplně rád. No. Zvedněte tu kytku. Zvedněte tu kytku, jo. Proč? Co tě, jak se to trápí? Jo.
Jo, to je úplně jiný, jak to těch videí. To jdeme ještě do krava. Jo, tak se tady ještě podíváme. Kdyby fanouškové Liberos, tak si pamatuju jejich jména výhledově. Ještě další. Tak, poslední fanouškové Sandokané. Tady jsme se potkali úplně za sekundu, už jsme chtěli odbočit. Takže máte tady ještě nějaký dárečky. A to nestíhám, víš? Ty, já to nestíhám, to je hodně. No tak si píš. Už máš něco. Hajde, bulí. Hajde. Už mám dneska třetí. Třetí. Hajde. Hajde. Děkujeme moc. Lidé milují. Já vím, že miluji. A já miluji. Já se chci podívat. Můžu na koukno? Můžu. To mám bordel. Mě to jedno. Maleský tygr. Ne, má to pěkně uklízené. Pozor, on to má pěkný. Já vím. A to je přesně to. Úplně v obdivu na těch videích, jo, jo, jo. On se to fakt udržuje. Co? Kde je ta? Šenšel. Na slovensku jsi syn? Jo. Já právě dneska ještě jsem neviděl to video, jak jsi vydal. To bylo nemocnice, ono za dva dny jsi odvez syn. Tak, ještě tady máme něco, nějaký dárek? Ještě máme. Dárky pro vás, mládeži. Dárky. Karlo, toto teda je fanoušek zatím. Petr, čau. Možná bude hodit. Nějaký dárky od fanoušku. Nagár, kuči. Ty vlastně nekouříš, ale já nekouřím. Ale ještě to ručím, kamarádu. Ciga pro vás, ciga od fanoušku. Od fanoušku ciga. Ještě něco tady pro tebe mám, Karlosku. Oni se zdrželi, oni to měli 180 kiláků. To bylo, jak jsem říkal, že mají přijet ve dvě hodiny, víš? Yeah! Nebodága! Dohromady! Dobrý! Děkuju, to máme dohromady. Dohromady! Hned vlaci, my jsme vraci! Jsme vraci! Ale jsou máš ještě pro tebe. Ježiši! Jo, ale si to ne, to nevadí, já to vím. To nevadí. Maro. Tak. A, to ten reportér. Jo. A nějakou to herec, fakt. Nějakou něco sladkého máš, jakou chceš, vole. Karlosku, nesíš to moc? Baráče, pak se může podívat. Jo. Sladkosti, slanost. Fotka! Anička nemůže! Anička nemůže! Anička nemůže! Tam má malý Mareška. Ono se to bude volat sama, jo. Sama, jo. Děkujem, kluci! Děkujem, kluci! Já jsem si vypočítal, že... Je to fér! Děkujem! Pojďte pro mě. Mluvíš krásný, Barášek! To jo! Víš, že jo, já jsem brat! Raz, dva, tři! My jsme bratři! No? Vůhodně víc práce, co? No jo, je to obrovský, no. Pojď se podívat, no. To je obrovský, no. Střecha, už máme, tato dáme lepinku. Víme, jak to za týden asi dopadne, no, ale... Uvidíme, no. Bude tady víc, víc lidí asi bude, no. Jo. Postel asi vojenský, víš? No, jasně. To pojď asi dovolí. Jo, fakt se tady takhle zjou. Úplně čumím, jako videí mi to na těch videí jiný, než takhle na živo. Tamhle se kolu mají, ale ona je praskla. Tak aspoň něco. Tak, to byla náhoda, že já se odjížděl. Fanouškové zrovna přišli, takže byla obrovská náhoda. Obrovská náhoda. Děkujeme. Perfektní. Máte, já jsem myslel Red Bull a ty vole. Budete chtít plakat to potom? Já chtěl zeptat, jestli máš o sebe plakat. Tak hele, počkej, my to uděláme tak. Urvínek! Urvínku! A Urvínek jde. Vy už budete pryč? Je to rovno pryč? Hele, jestli si pospícháš, tak asi jo. No, my půjdeme pryč. No, tak to mi půjdeme. To je ta rychlovka. Tam zadrbát, 180 kráků jeli a byli tady 5 minut. A ještě jsme se potkali. Chápeš to? Sorry. No, to pohoda, kámo. Děkuji. Jo, ty tak jdeme? Můžeme no? Jít? Jo, no já jsem vydělal, no. Dobro, ještě nebude ještě? Tak jo, děkujeme za pomoc. Pím! Nemáš to se. Já děkuji. Ahoj. Hajde! Vino, vína! Čus! Už se těším na ten video, já si pustím. Čumá, to bude za dlouho. No, já jsem se... Hajde! No. Počkej. No. Mě to vzít. To nemáš nic. Hele. No. Hajde! Hajde, máš hlad? A Sandokane, kdyby si ještě šel teď máš do přívěsu. Máš hlad? Mám. Tak hajde. Kdyby si měl šel do přívěsu, tak ti ještě dám takových 10 nebo 15 na topení. Chceš to? Jo, tam máš ty. Chceš dřevo? Chceš do přívěsu? Jo. Tak pojď si ještě pro dřevo. Hey, máš tam? Pojď si ještě na topení, pro tebe. Aaaa! Pojď. Suchý? Pojď no, pojď. Hajde. Ty vole, co komu to ještě jedeš? Red Bulli. Jo, mám řízeně přijet. Jo, tak to je Hrubínek, on tam šel, to takto. No. Tak čau, Hrubínku. Neberte nám dřevo, jo? Neberte nám dřevo, jo?
tady večer třeba vole 10 lidí, jo. Jak, ale si říkám, já od té doby, co už ho majster, tak fakt každý video. Každý video, a to je masakra, jako poslední video. A je na pejezdíček, jsem rád, že jsem zastavil. No. Ale jak to teda jako bylo s tou Monšou? Jo, no. Ale ještě to bylo s tou Monšou, jako fakt to zapálil ten Libora, nebo ještě se to nevím. Třeba víš, že ono asi se to jako řešit nebude, nebo už to je jako no, asi uzavřený, ale myslím si, spíš bych to typnul, kdybych si měl typnout, kdo, tak asi to má prsty. Mm-hmm. A přitom od začátku spíš, jako on nevím. Já když viděl úplně, jak ten první, co měl z práce, vy. No. A najednou právě jsem to viděl na tom, na internetu. Říkám, ne, to si děláš prdel. A pak jak se vydávám s tím, že to má ten Liboros, říkám, ne, to není možný. No. Pak jak si řekl, že jo, říkám, ty pičo, tak to. Já jsem na začátku myslel, že Liboros, jakoby. Ale vlastně v té době asi nevěděl, že si jde Monča. No jasně, já. Ale říkal jsem si, že ona tam přišla sama. Jo. Mě napadlo, že prostě s Kyšákem se půjdou. Kdo by to řekl? No. Ve finále jsem přišli asi všichni tři. Ty, co zase jakoby, ale zase to řekl ten provazník, takový největší šmej vyfetovaný. Kdy šel s Liborosem pro důchod, plus další tři. Jasně. A nechal si Liborosem... Vlastně to si říkal včera v tom, jo, nemá nic. To. Nemá nic. Díky panu, že to poslal sám pro důchod. Ať ukáže. Ty vole. A díky vlastně i vám fanouškům, teď no. Tam má nějaký vajnosy. Je mi to jasný, jo. Jinak se válí po nádraží a somruje. Jaj, ty vole. To je Jitrnice, ne? No, ale to nádraží to je masakr, jako ty vole, vystoupil, že to si děláš. Čili to žve? To bylo za náma, nebylo? Jo. Hajde, pojď se pro toho, pro dřevo ještě. A to je jediný pracovitý člověk, ty vole. Jo, aspoň něco dělá, no. No, sice uklízí jako, si... práce tohle, to vůbec, ale jakože ty vole, v tomhle chvála. Dřevo, uklízí si. Jo, jako chodí na vajgli. No. Jo, takový, že funkční. Ty, jo. No, ale dneska mi taky pomáhá. Jo. Jo, snažil se, no. To jo. Dneska jsem dokonce jsme zapřáli i toho Stanleyho, který vlastně prakticky nemohl ani chodit v kávočku. Jo. Ale nosil dřevo. A počkej, kde pojď, jde. Jde. Říká v tom ve videu něco, že někde v nemocnici, kde v té nemocnici? Jo, to byl Likvouš. A už ho pustili. Jo. Už je zpátky. Zvracel krev, ty vole, a tak, no. Takže taky orgány něco, ne? No a prej už dobrý. A tak to ještě dám tomu, hajde mu. Tak ještě dáme plagatose. Jo, to si ještě jdeme teda napálení. Napálení dáme plagat. To si ještě jdeme napálení, jo, Sandokanos, tohle. To asi ne, no. Co? Já lubím panušky, protože mi lubí. To víme? Jo. Vem si ještě dřevo, Sandokane. To mě neberte, moje. Jsem to já. Já lubím panušky, protože mi pomůže. Perfekt. A, hajde. Kolik máš dneska budek? Co? Kolik máš budek? Já nevím. Tak si to. Ale je to jedno, ne? Je to dobře. Hajde. Hajde, dávej mu to také do rukou. Lidé milují, že něco děláš a že se staráš o baráče. Jo. Staráš se o baráče. Jo, jo. A pomáhám všechno. A nosil s náma taky všechno. Snaží se. Toho jako z těch videosáků mám nejradši. Jo, samozřejmě. Vidíš to? Máte nejradši. A nemá nic, to má úplně nejradši. Já mám rád fanušky. Perfektní. Hajde, hajde, hele. Lubím vám. My tebe taky, perfektní. Pozdravit do videa. Jasně, je to tvoje. Pojď. Já si připravím plakatose. No, můžeš. Zdravím, chtěl bych se pozdravit svou rodinu. Hajde! Košic. Hele, tak mám vidíte, jak můžete, tak klidně se mi ozvíte. Dáme si foto. Keď já se zhodem potom klidně s psychopatem a hodit do popisku mi telefonní číslo, klidně se mi ozvíte. Budu rád. Nebo když se ozvu mě na fanpage Psychopat Bayer, nebo tady hodím telefon. Nebo napište Bayerovi. Nebo mi hodí telefon. Kdybyste měl popisku. Jo, vlastně to měl vlastně o vás každý. Ale píče mi na mali. Vlastně, keď to sledujete, tak prosím, keď můžete, tak se klidně ozvíte. Perfektní. Tak chlapi, kolik si nebude na to sů? Já tam si taky ty vole. A já? Počkej, já taky nejsem tvoje. Je to tam, já jsi psychopat. A budu vzadu, ne? A vzadu, ne? Hajde! To jsem až tak velký, jo, Aleši. To máš fotek, tyhle. To je dobře, já jsem se na tohle úplně těšil. To je náhoda, že jsme se vyčali, že jste odjížděli. Je to tam, celý fotok. Počkej hned, až přijedu domů. A oni tam byli nahoře. Hajde! Pak dám, když se ti rozběhne, dám zdarma. Dárek. Jo, dostaneš. Tak, kosne, pak na to se. Jo?
Daj mi to! Vlastimil! Aleš! A pak ať jdeš no, daj mi to! Tak kdyby to podepsal, tak ještě se jdu dělat. Tak, a máme všechny plakatose, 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 fotose, plakatose, plakatose, fotose, plakatose. Nebo Aleš, já neumím. No, moment. Takže zaručíme, bylo to ve scénáři, že jste vlastně přišli za... Ahoj, jebej to! Zase kudy tak a potom zpozor baterie. Chcete jako pozdravit? Zdravím všechny fanoušky. Všechny fanoušky, které nás znáte. A jakéž? A jakéž? Fanoušky, to mi pomože půl. Hajde! Ale mi ta! Hajde! Hajde, to mi ta. Takže to je všechno. A co? Raz, dva, tři! Jebej! Na závěr jenom pár drobáček. Pár drobáček. Na jídlo. Pár drobáček. Na jídlo. Na jídlo. Bereš karty? Bankomatní? Máš zpátky za 2000? Terminál, vole. Nemám. No to... To na piču. Na ten máš 2 kila. Jeste! Jeste! Hajde! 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 Na ten máš ty, kup něco buď na. Na, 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 na. Prosím. Na, na, tak ty... Takovou dálku jste kupovali. Tak kilo. Ne. Koupil jsi herců, jo, fakt si koupil herců, ale obrovský díky. Jo. Koupil jsi to hodně, jo. A vidíte se to, to jsou fanouškové. Hajde. A ty se půjdeš další díl, stejme na záchví. Je to tak? Je to tak, jebejte. Fanouškové jsou aj na pezdičí, když tam kecají, to prostě nemyslitelný. A můžeme říct, já už jsem to viděl, ten nákup, to bylo minimálně za dvoje cestu a tak dále. A prostě toto jsou fanouškové. Kolik to bylo kilometrů? 180. Jedna cesta. Takže to je prostě aj na pivězíček. Jako dostali, dárky jsem dostal. Obrovský, já taky, já dostal pivo. Tak. Ale takový štěstí, jako že nás potkali, tu rozumíš tomu. A mě radost, ty vole. Měli velkou, a to, ale to je, že samozřejmě. Ale si musím přesvědět. Jsme se malinko zdržili, to jsou malé věci. Takže co, my jdeme at home, nebo do nákup, at home. Ty si jdeš vlastně za svojí kočandou a já jdu za, já mám dvě kočandy. Máš dvě. Už, ale já si myslím, že už nás vyhlíže jako no, u tebe a mě taky už. Jako. Děkujeme, fanoušku. Tam ještě řekne, tati, ty nebyla jde se. No, to ti řekne, no. Jdou počítat, až bude mluvit. Ty řekl, ty vole, kde jsi byl? Já nepustím, ty vole. Kde jsi byl? Ty vole, já jsem byl s tím, tak to hodíš na mě vlastně. To je dobrý, já. No, nepustím. To? No, mě nepustí. No tak. Odejdeš, tak... Tatínku, já chci, abys byla doma, abys byl doma, no, no tak a... co řekneš? No tak musím říct, že s debilem Olejníkem... No musím, to musím být doma. Nějako to, třeba, že jsme, počkej, že jsme třeba... No, co jsi vymyslet, víš ty? Bacha Markozek. Stavěli, co? Pro herce, jo, domov. Domov, no. A ona říká, tatínku, a proč jsi doma? A je to víc, co? A co budeš říkat? Jako? Granát na spodek, vole. No, jasně, a jdeš. Tak, teď ve finále máme půl čtvrtý. Ty vole, vůde si. Ještě nejsme doma. No, a už jedem domů a už a jako... Dobrý, jo, má takový, víš, pocit jo. Na závěru. Hele, ale jako, co bys teďka třeba chtěl říct třeba na Karlovska? Teď mi řekni nějaký názor. Karlovsek je Karlovsek. Jo. Myslel jsem si no, takhle. Pojde, já čekám. Myslel jsem si, že jakože je méně retardovaný, než jste si mi zdá. Mně přijde jako víc ještě nějaký. Nebo jsi se schlastaný. Nevím. Já čekám, no a dál. To ještě je pozdravíme. Ještě pozdrav. Plakáty máte, no borci, jo. Borci. Kuc moje radost. No, je prostě kalošek, kalošek. No, no, asi tak, no. Tady se tak. Uvidíme, jestli toho baráčku si prostě bude aspoň malinko vážit. Jo, jsem na to zvědavý. Hodně jsem na to zvědavý, protože no. Mě to stojí strašně moc úsilí. Si vám, co to stojí mně, ne? A že si chtěl říct, že fakt jako by jedu makám. Tam si jednou něco jiného. A co? Že prostě když ke Karlovskovi přijdou, tady ty všichni tam sedějí a řeknou, můžeme jít k tobě. Plus Hurvínek a všichni, on jim řekne, že jo. No, jasně. Plus full version u Liborosa. Jediný sandok, kam si nikdo nepustí do baráku. No, pojď. No ne, no. Máš pravdu, no, protože to bude takový jakoby, bude to takový, že ať tam přijde, kdo tam přijde, ať ho zná nebo nezná, kdokoliv do baráčku, tak prostě ho tam pustí Karlovsek, že jo. Karlovsek je jakoby, je hodný, až, jak jsi to říká? Blbej. No, je to Láďa možná, že, ale musíme říct, že to je i Láďička. To si mi zdá, že je jako schopnější ten Vládíček. My se s ním bavím. Vláďa, samozřejmě, že v kompletu jsou, ale...
tady v hlavě si představuju, tam máš ještě standy, že jo, standy a no bude tam vůbec dít jako jo, a to myslím, že spíš můžeme stavit další, ale ne už barák, ale jako drap. Burš, taky to. Burš, kalifu. Ty vole, ty to si pamatuješ, jo. Viď, majsteros, komens.